Ahoj děti, podíváme se na stranu 18, na horní žlutý rámeček. Co zde vidíme? Vidíme zde přičítání jednociferných čísel, ale vidím zde nějaký rozklad, ten používáme při přechodu přes desítku, ale tady ho budeme používat při přechodu přes stovky. Pojďme se podívat na video, tam to Tereska určitě... Ještě podrobněji vysvětlí. Takže první příklad 96 plus 3, takže to není žádný přechod. 6 plus 3 rovná se 9, takže 96 plus 3 rovná se 99. Podíváme se na další příklad. 96 plus 4, tak tady se dostáváme, protože 6 plus 4 rovná se 10 na celou desítku, v našem případě na celou stovku. 96 plus. 4 rovná se 100, a to nám bude asi dobré k přechodu přes desítku. V našem případě přechodu přes stovku. 96 plus 5. Takže těch 5 rozložím na. Plus 4, plus 1, plus 4 dostávám se na celou stovku, plus 1 jsem přes ní, takže 96 plus 4 rovná se 100, plus 1 rovná se 101, 96 plus 5 rovná se 101. Tak to bychom měli a pozor, tady to bude na příkladech v jiných stovkách. Takže 493 plus 6, 3 plus 6 rovná se 9, takže 493 plus 6 rovná se 499. Takže to je počítání v desíce. Tady uzavíráme celou stovku, protože 3 plus 7 rovná se 10, takže 493 plus 7 Rovná se 500. No a budeme to využívat asi v rozkladu. V jakém rozkladu? 493 plus 8. Najdeme si 493, a teď ten rozklad. Plus 8. Nejdříve do stovky plus 7 a přes stovku plus 1, takže 493 plus 8 rovná se 501. No a můžeme si to ukázat ještě na penězích. 493, čtyři stovky, 9 desítek, 5, 3 jednotky, 1 jedno koruny, no a plus 8. Takže tady asi by měli přiskočit. Mělo přiskočit 8 korun. Tak a jak bude vypadat ten rozklad 7 a 1 těch 8? Já si. Aha, Nejdříve si vezmeme těch 7, 3 plus 7 se 10, to znamená, vznikla tady nová desetí koruna, už je rozměněná. Když jsme ji přidali k těm 9, 10 desetí korun je stovka, už to je rozměněné, takže je to 501. 500 korun, 1 koruna, 501. No a. Ještě závěrečný přehled všeho, co jsme si tady ukázovali. No a my půjdeme do cvičení 1, přečteme si zadání, vypočítejte a jdeme počítat. 694 plus 5, 4 plus 5, 9, takže nic. Přes desítku 699. 694, to máme stejné, ale pozor plus 6. 4 plus 6 je 10, takže pozor, uzavíráme stovku 694 plus 6 rovná se 700. No a 694 plus 7, takže tady využijeme ten rozklad. Plus 6 jsme se dostali tady na celou stovku a sedmičku rozdělíme na 6 plus 1. Takže 694 plus 6 rovná se 700, plus 1 rovná se 700. Tak zkusíme to i s rozkladem tady v té části B. 798 plus 4. Tak do desítky se mi to nevejde, musím to rozložit tak, abych se dostal na celou stovku. Z těch čtyřech si vemu 2, 8 plus 2 je 10, no a čtyřku rozdělím na 2 plus plus 2. Vypočítám 798 plus 2 rovná se 800 plus 2 rovná se 802. Tak, další příklad. 396 plus 9. Tak, 4 6 plus 4 je celá stovka, devítku rozdělím na 4 plus. 5, takže 4, 396 plus 4 rovná se 400, plus 5 rovná se 405. 297 plus 8, takže do celé stovky plus 3. Osmičku rozložíme na 3 plus 5. 297 plus 3 rovná se 300 plus 5, 300. 5. Tak, a teď už ten rozklad zkusíme v hlavě, jo? Tak, 493 plus 2. Rozložte do stovky, hm? přes stovku a sečteme. Takže to je aha, 501. 598 plus 6. Kolik potřebujeme do uzavření té stovky? Dobře, rozložíme šestku na a a. a. Dobře, sečteme. Rovná se 604. Další příklad. 895. Tak, do celé stovky, přes celou stovku a rovná se 904. No a u D si ještě zkusíme jeden způsob. Takový, co se vrací do druhé třídy, nebo do první, nevím. 7 plus 7 rovná se 14, takže to použijeme. 697 plus 7 rovná se 704. 4 plus 8 rovná se 12, takže 794 plus 8 rovná se 802. 9 plus 5 rovná se. 14, 394 plus 5 rovná se 404. Aha, taky způsob. Dokážete to tak? No, někdo to dokáže s rozkladem, někdo za pomocí toho příkladu, někdo to. Ale my se podíváme rychle, jestli jsme se nespletli, nespletli. No, šlo to, jestli to šlo hůř, tak si ještě nějaké příklady někde najdete a určitě to docvičíte a tohle to zvládnete.